Pardubická krajská nemocnice se pyšní osobností, kterou jí mohou závidět všechna zdravotnická zařízení u nás. Pracuje tu vítězka soutěže Sestra roku 2010. Prestižní ocenění získala vrchní sestra na oddělení kardiologie Jiřina Špelinová. Cenu dostala nejen za svou perfektní práci v nemocnici, ale i za několikanásobnou účast na humanitárních misích. Vrchní sestra pardubické kardiologie Jiřina Špelinová. Typ člověka, který měl o své budoucí profesi jasno od dětství. Smyslem jejího života je pomáhat. Jak se vám daří dneska? Dobře. Dobře. Co mě přidali, tak se mě lepší dejte. Tak se vám lepší dejte. Jiřina Špelinová řídí tým desítek zdravotníků, sama zároveň pracuje přímo s pacienty na ambulanci. Kolegové ji charakterizují jednoznačně. Pracovitá, obětavá, se srdcem na dlani. Někdy si myslím, že nedokáže říct to ne, kdy někdy je to i nad její síly a ona přesto jde dál. Kromě práce v nemocnici vyjíždí Jiřina Špelinová také na humanitární mise. V roce 2005 pomáhala po tsunami na Srí Lance. S organizací ADRA se později dostala do západní Keni. Tady zachraňuje životy v době, kdy nastřádá dostatek dovolené. Čím teda nejvíc trpím vždycky v Keni, když přijdou malinký děti, protože tady ty děti se většinou ošetřují za pomocí nějakých analgetik. Tam se to dělá za lízátko a za plyšáka. A ty děti jsou úžasné a nesmírně statečné. Tahle zdravotní sestřička proto razí zásadu, že nejdůležitější na její práci je přístup k pacientovi. Ty lidi vždycky radši vemou sestřičku, která nebude jako znát tolik, ale přijde a zeptá se, jak jste se vyspali, jak se vám daří. Ocenění sestra roku 2010 pro Jiřinu Špelinovou neznamená, že si dopřeje víc klidu a času pro sebe. Naopak už nyní připravuje další humanitární projekt. Kromě těch pracovních vlastností, tak je to fajn ženská.